Dobrý den, děkuji za představení a za pozvání na tento seminář. Já bych chtěl rád dnes promluvit o výzkumu lidského mozku, který probíhá na neurologické klinice první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v nemocnici Na Homolce v Praze a na katedře kybernetiky fakulty elektrotechnické ČVUT, a jehož mám tu čest se účastnit. Jedná se o výzkum mozku pacientů s Parkinsonovou nemocí a promluvím zejména o našem nedávném objevu emotivních neuronů skrytých hluboko ve strukturách lidského mozku. Dovolte mi, abych začal trošku možná zdlouhavěji. A sice představme si, že máme úkol vyzkoumat, prozkoumat, co se děje uvnitř nějaké černé skříňky. Jednou z možností, jak to dělat, můžeme postupovat tak, že budeme té černé skříňce předkládat nějaké vstupy a budeme měřit, co se děje uvnitř, a na základě toho se budeme dohadovat, co by asi tak ta skřínka mohla udělat. Tak představme si, že by tou černou skříňkou byl třeba mikroprocesor. Myslíte si, že by bylo možné na základě měření napětí na jednotlivých tranzistorech zjistit, co se tam uvnitř děje a prozkoumat ten mikroprocesor tak, abychom ho mohli nejenom poznat, ale abychom ho uměli případně i opravit tím, že bychom například dovnitř zavedli elektrické napětí do vadných částí? Tak ta myšlenka se zdá, někdo přikivuje. Mně se ta myšlenka zdá dost pošetila, abych spíš ten procesor vyhodil, ale dobře. Mně připadá, že v těch moderních procesorech jsou přibližně 4 miliardy tranzistorů, které jsou velmi malé, pracují na velmi vysoké frekvenci, takže si myslím, že tak toto, prosím? V teorii, dobře. Tak dobře, vezměme ještě jinou černou skříňku. Vezměme lidský mozek. Myslíte si, že ten bychom byli schopni zkoumat tímto způsobem, že bychom poslouchali, co si povídají jednotlivé malé elementy, neurony v tom mozku, případně, že bychom byli schopni ten mozek přeprogramovat tak, aby se choval lépe než předtím? Myslíte si, že by to šlo? Určitě jo. Mně se to před pár lety zdálo jako naprosto nereálné. Když uvážíme, že v lidském mozku je 25x více neuronů než tranzistorů v tom procesoru, byť jsou 1000x větší, a s jistou nadsázkou se dá říct, že frekvence těch neuronů je mnohonásobně nižší než frekvence těch tranzistorů toho procesoru, tak stejně lidský mozek je vlastně nejsložitějším systémem ve známém vesmíru. A ta složitost je dána tím, že těch 100 miliard neuronů je spojeno tisícinásobným počtem spojů, synapsí. Takže ten systém je opravdu extrémně složitý a je velmi těžké jej zkoumat. A podle mě, nebo nedávno, jak jsem si myslel, že není vůbec možné do něho nějak zasahovat léčebným způsobem. Ale ukáže se, že to je dnes už realita. A abychom to mohli ukázat, tak já bych začal tím, z čeho je vlastně mozek, z čeho se stává. Tak jedním ze základních kamenů je neuron, což je buňka, která zpracovává a přenáší informaci. Ta se skládá z těla, které je velikosti přibližně 10 mikronů nebo v řádu desítek mikronů. A na tom těle jsou výrůstky, které zprostředkovávají vstup, takzvané dendrity, a jeden výstupek, který zprostředkovává výstup. A jak vůbec ten neuron pracuje? Ten vlastně v každém čase sečte vstupy, a pokud ten součet přesáhne nějakou kritickou mez, tak na tom výstupním výběžku se objeví krátký elektrický impuls, takzvaný akční potenciál, který vypadá přibližně takto. Je opravdu krátký, trvá řádově milisekundy. A pokud součet vstupů nepřekročí tu kritickou mez, tak ten neuron je zticha. To znamená, že jeho výstup je binární, všechno nebo nic, diskrétní. A pro naše další snažení bude důležité, že ten akční potenciál, který ten neuron v případě, že součet vstupů přesáhne tu kritickou mez, tak ten je vždycky stejný pro daný neuron. Ale se pro jiný neuron bude typicky jiný, ale zase vždycky stejný. Já jsem zmiňoval, že ten výzkum se netýká nějakého průměrného mozku nebo mozku zdravého člověka, ale mozku pacientů s Parkinsonovou nemocí. Tak co to je ta Parkinsonova nemoc? To je neurodegenerativní onemocnění, které se projevuje zejména motoricky, motorickými příznaky, jako je zpomalení pohybu, třes zaklidu, stuhlost svalová, a často se projevuje i nemotoricky, jako poruchami kognice, poruchami afektivními a poruchami spánku a tak dále. To, čím je ta nemoc způsobená, to doposud dostatečně nevíme, ale z patofyziologického hlediska se jedná o to, že odumírají neurony,
které produkují nervový přenašeč dopamin. Ty neurony jsou koncentrovány v malé oblasti, v takzvaných bazálních ganglích, a ta malá oblast se nazývá centrum nebo jádro substance a nigra, černá substance. Takže typická léčba, ale musíme říct, že ta nemoc nelze vyléčit, jdou pouze ty symptomy nějakým způsobem tlumit. Tak typická léčba se stává z toho, že se uměle zvýší produkce dopamínu v mozku a tím pádem se ty motorické symptomy potlačují. To funguje ve většině případů, ovšem někde to není efektivní nebo to nefunguje, a pak se přistupuje k alternativní léčbě, a tou je hluboká mozková stimulace jiného jádra, které je těsně vedle toho jádra substancia nigra, jádra subtalamického, označujeme STN. A na tomhle tom obrázku už vidíme, jak ta stimulace vypadá schematicky. Tady vidíme elektrodu, která je zanořena hluboko do mozku, do toho jádra STN, do subtalamického jádra. A pod klíční kostí je pak neurostimulátor, který si můžeme přirovnat třeba ke kardiostimulátoru. Pod kůží vede vodič, který napájí elektřinou tu elektrodu a periodicky stimuluje tohle malé jádro. Proč? Protože během té Parkinsonovy nemoci to jádro se chová abnormálně, je hrozně aktivní a to způsobuje ty popsané motorické příznaky. A pokud my tomu jádru vnutíme aktivitu, která se blíží tomu, co by se mělo odehrávat za normálního stavu, tak jako má vnutím kouzelného proutku, se člověk začne chovat mnohem lépe, skorem dobře. Já bych tohle chtěl ilustrovat, abyste mi věřili, na příkladu pacienta, který... Pardon. Co to nejde? Tady je pacient s Parkinsonovou nemocí, který má implantován neurostimulátor, ale ten neurostimulátor je teď vypnutý, takže vlastně jako kdyby tam nebyl. Vidíme, že ten pacient se pohybuje velmi pomalu, je stuhlý, je dost nejistý, pomáhá si hůlkou. A na dalším videu, které promítnu za chvíli, pak uvidíme, jaký stav bude v případě, že se ten stimulátor zapne. Teď skutečně vidíte to, že je celý stuhlý a že se pohybuje jenom s velkými obtížemi a dost nejistě. V případě, že se u stejného pacienta ten neurostimulátor zapne, ten výsledek je okamžitě vidět. A vidíte, že ta chůze je skorem normální. Takhle. Je to jako, když se zapne žárovka. Uvidíme to ještě na jednom videu. To je dobrý dotaz. Prosím? Ta stimulace, co se používáme tady v Praze, tak ta stimulace je periodická, ale stálá. A může se občas trošku přeprogramovat. Přeprogramuje se frekvence nebo napětí nebo něco takového. Výzkum probíhá, který dělá to, že kromě stimulační elektrody tam je zanořená ještě elektroda, která poslouchá. A na základě toho, co se tam děje v těch chvílích, kdy se zrovna nestimuluje, tak pokud ta aktivita není drastická, není hrozná, tak se ta stimulace na tu dobu vypne, aby se ušetřila energie, aby se nemusel ten stimulátor přeimplantovávat. A tady uvidíme pacienta, který má na začátku stimulátor zapnutý, a to, co mu tam teď dělá ten ošetřovatel, tak tomu ho vypíná. To tam magneticky takhle se přiblíží k té klíční kosti a stimulátor vypne. Takže na začátku ten pacient má ruku před sebou a netřese se. A teď uvidíme efekt vypnutí toho stimulátoru. Že asi v tomto okamžiku je vypnut. A už začíná převládat ta nepříjemná aktivita subtalamického jádra, která roztřese pacientovu ruku. Za chvíli pacient dostane pokyn, aby si přiblížil ruku k nosu, a uvidíme velké kmity. To je, jak postupně převládá ta patologická aktivita nežádoucí. Je to typický třes. A teď ho ten ošetřovatel znovu zapíná, to chvilku trvá. Tak asi třeba
Teď ho zapnul a vidíme, že to během pár sekund zcela vymizí. Že to na ilustraci, že to skutečně funguje. Funguje to v 99,9%, ale má to svá úskalí. A mezi ta úskalí patří to, že u některých pacientů pozorujeme nežádoucí nemotorické příznaky. Tu motoriku to zlepšuje u všech, ale u některých to může být spojeno s problémy emočního rázu, s depresivitou, s emoční labilitou, u někoho pokusy o sebevraždu, hypersexuální chování a tak dále. A proč to je? Protože ten mechanismus, jak ta hluboká mozková stimulace subtalamického jádra funguje, není dostatečně známý. Takže my jsme se zeptali, co vlastně dělají ty neurony, které stimulujeme. My víme, že to pomáhá řešit ty motorické symptomy, ale nevíme, jestli se ovlivňuje ještě něco dalšího. A my jsme vyslovili hypotézu, že to ovlivňuje něco dalšího a že ty neurony, které stimulujeme, některé z nich mají vztah k emocím. No, abychom to mohli vyzkoumat, tak jsme postupovali tak, že jsme nahrávali aktivitu jednotlivých neuronů a dívali jsme se, zda jejich aktivita souvisí s tím, jaké emoce pacient vnímá. Tady na tom obrázku vidíme hlavu bdělého pacienta už na sále, kde se implantuje elektroda. Na hlavě má připevněný stereotaktický rám, což je zařízení, které umožňuje s pomocí tohoto zařízení ještě zasunout do pacientovy hlavy stimulační elektrodu. A nejenom stimulační elektrodu, ještě před vlastní stimulací se tam zasouvá explorační elektroda, která má za úkol zmapovat ten cílový prostor, abychom si byli jisti, že jsme zasáhli přímo to subtalamické jádro, že nejsme trošku někde vedle, protože to subtalamické jádro je velké, asi jako trošku větší než zrnko rýže. A ta vzdálenost od povrchu hlavy dovnitř je v porovnání s tím obrovská, takže může být problém to zasáhnout jen na základě nějakých předoperačních snímků z magnetické rezonance. Takže my to centrum explorujeme. Díky tomu, že víme, jaký je vzorec chování těch neuronů v subtalamickém jádře, a ten je specifický a liší se od neuronů okolních struktur, tak přímo na základě toho, že posloucháme, co si ty neurony povídají v té oblasti, kde je zanořena ta explorační elektroda, tak lékaři jsou schopni říct, že to centrum zasáhli. Na tom schematickém obrázku dole pak vidíme, jak vypadá nahrávání. Tady je modrá mikroelektroda zanořená do nervové tkáně. Ty černé puntíky, to jsou jednotlivé neurony v té tkáni, a ta elektroda vlastně nahrává elektrický potenciál v místě hrotu. A ten potenciál je daný tím, co si povídají ty neurony v blízkosti elektrody. Takže vlastně signál, který vypadá nějak takto, se stává z nějakého šumového pozadí a na něm jsou ostré špičky. A když se podíváme na nějakých 60 milisekund toho záznamu, tak vidíme, že ty ostré špičky už připomínají akční potenciál, jak jsme je viděli předtím. A když detekujeme v tom dlouhém signálu všechny akční potenciály a vykreslíme si je přes sebe, tak vidíme, že jsou vlastně dvou různých druhů. Jeden, označený modře, má velkou kladnou špičku, pak velkou zápornou špičku. Ten druhý, červený, má pouze tu kladnou špičku. A protože víme, že jednotlivé neurony mají akční potenciály vždycky stejného tvaru, tak z toho můžeme usuzovat, že jsme nalezli aktivitu dvou různých neuronů, tohoto a tohoto, kdy ten jeden vypálil akční potenciál v čase 10 milisekund a 48 milisekund a druhý v čase 55 milisekund. Takže tímhle tím způsobem jsme schopni skonvertovat vlastně takovýto signál spojitý na sled akčních potenciálů jednotlivých neuronů, které jsou v blízkosti té nahrávací elektrody. Dobrá, ale my jsme nenahrávali aktivitu během klidu, ale protože jsme chtěli najít neurony ve vztahu k emocím, tak jsme pacientům během toho nahrávání promítali nějaké emoční obrázky. Ty obrázky byly vybrány ze sady IAPS, International Affective Picture System, které a ta sada obsahuje obrázky kladné, neutrální, záporné. My tu míru příjemnosti nebo nepříjemnosti nazýváme valence. A ty obrázky, příjemné obrázky mohou být velmi příjemné nebo málo příjemné, takže ještě rozlišujeme intenzitu toho obrázku, kterou nazýváme anglickým termínem arousal. Když jsme promítali takovéto obrázky a během toho jsme nahrávali aktivitu neuronů, takže naše data potom vypadají nějak tak, že pro každý neuron, který jsme nahráli, a nahráli jsme jich 90, předesílám, tak pro každý takový neuron máme vlastně sérii 24 obrázků, které jsou různých kvalit, různých intenzit. A pro každý takový obrázek máme sérii akčních potenciálů, které byly vypáleny v době,
kdy se člověk díval na ten obrázek. A my čekáme, že většina neuronů nebude mít k těm obrázkům žádný vztah, protože většina neuronů bude mít vztah k motorice, nikoli k emocím, ale možná, že se tam mohou vyskytovat neurony, které k těm emocím nějaký vztah mít budou. A teď naším úkolem bylo ty neurony identifikovat. Tak ta úloha je celkem složitá, my jsme si ji zjednodušili tím, že jsme obrázky, které jsou dost informačně bohaté, reprezentovali pouze dvěma čísly, a to tou mírou příjemnosti nebo nepříjemnosti, valencí, která je kladná pro kladné obrázky, záporná pro záporné obrázky, a pak mírou toho, jak intenzivní ten podnět je. Mohli bychom analyzovat sled akční potenciálu přímo, ale na základě literatury jsme si dovolili ještě jedno zjednodušení, a sice jsme ty sledy akčních potenciálů charakterizovali výkonem v alfa pásmu, v pásmu 8 až 12 Hz, protože víme z jiných studií na jiných modalitách datových, že v této oblasti mozku ty emoce mohou být ve vztahu právě k tomuto frekvenčnímu pásmu. No a pak hypotetický neuron by se mohl chovat tak, že pro záporné obrázky ty akční potenciály budou chodit v skupinkách a ty skupinky budou přicházet přibližně v té frekvenci 10 až 12 Hz. A pokud uvidí obrázek, na který není nastaven nebo není naladěn, tak ten neuron bude pálit buď to málo, nebo bude pálit víc, ale nebudou ty jednotlivé akční potenciály synchronizovány na této frekvenci. Takže jsme postupovali vlastně tak, že pro každý neuron jsme postavili dva modely. Jeden model se snažil vysvětlit aktivitu pomocí toho, jestli obrázek byl kladný nebo záporný. A druhý model se snažil vysvětlit aktivitu neuronu pomocí toho, jestli ten obrázek byl intenzivní nebo málo intenzivní. Ty modely vypadaly technicky takto, a myslím, že zatím to můžu přeskočit, můžeme se k tomu vrátit, pokud bude zájem. A už přeskočím rovnou k výsledkům. My jsme nahrávali data od 13 pacientů s Parkinsonovou nemocí a v 97 nahrávacích pozicích jsme pak v záznamech identifikovali 90 neuronů, které vstoupily do těch emočních analýz. A z těchto 90 neuronů jsme plných 15 identifikovali jako afektivních, tedy ve vztahu k emocím. 9 neuronů bylo aktivních ve vztahu k tomu, jak ten obrázek byl intenzivní. Většina neuronů byla aktivnější v případě, že ty obrázky byly intenzivnější. A teď je důležité, že jiných 6 neuronů kódovalo kvalitu obrázku. Ty byly aktivnější zejména, když jsme prezentovali nějaké záporné, nepříjemné obrázky. Ten počet 9 plus 6, 15 neuronů je nad hranicí falešné pozitivity, se kterou jsme museli počítat vzhledem k metodice. A dalším zajímavým zjištěním je, že ty neurony, které byly vázány na valence, na ty kvality obrázků, byly v tom jádře, které je tady znázorněno v sagitálním pohledu, kdybyste si dívali takhle na moji hlavu, takhle, z boku. Tady je přední část mozku, tady je zadní část. Tak ty valenční neurony, ty, které jsou vázány na kvalitu obrázku, byly umístěny v zadní části toho jádra a neurony, které kódovaly spíš intenzitu obrázku, byly umístěny ve středu toho jádra. Tady už je ukázka jednoho takového neuronu, kde na vodorovné ose vidíme intenzitu obrázku na škále 0 až 9 a na svislé ose potom aktivitu toho neuronu vyjádřenou jako výkon v alfa pásmu. A vidíme, že pro ty hodně intenzivní obrázky, kde aktivita byla třikrát vyšší než pro obrázky s malou intenzitou, co vlastně znamená ten výkon v alfa pásmu. Vidíme, že ty akční potenciály mají skutečně tendenci chodit ve skupinkách a ty skupinky se objevují s frekvencí danou tím alfa pásmem 8 až 12 Hz. A v případě obrázků, které byly malo intenzivní, tak počet akčních potenciálů je podobný jako v případě těch intenzivních obrázků, ale ty akční potenciály nemají tendenci se seskupovat a přicházet v té dané frekvenci. Takže závěrem, z technického pohledu jsem se snažil představit metodiku, jak nahrávat, zpracovávat a analyzovat záznamy jednotkové neuronální aktivity. Z toho neurovědního pohledu jsme nalezli vlastně dvě populace neuronů, které byly odděleny jak funkčně, tak prostorově funkčně, protože některé dělali něco, kódovali intenzity, některé kódovali kvalitu obrázku a prostorově, protože se nacházeli v tom jádře někde jinde. A je to vlastně první důkaz, že jednotlivé neurony kódují odlišně tyto dvě emoční valence. My jsme věděli, že se v mozku nachází neuronové sítě, které
tuto segregaci ukazují, ale dosud chyběl důkaz, že toto dělají už neurony jako takové, jakože jednotlivé neurony, některé kodují intenzitu a jiné kodují kvalitu obrázku. No a co je možná nejdůležitější pro pacienty s Parkinsonovou nemocí, my tímto způsobem jsme schopni vysvětlit ty nežádoucí účinky a můžeme tady přispět do diskuze o tom, jak tu léčbu optimalizovat. Například stimulovat jiná mozková centra, kde bychom dostali stejný motorický efekt, ale bez toho negativního emočního zabarvení, bez těch vedlejších účinků. Rád bych poděkoval všem spolupracovníkům, zejména profesoru Jechovi, Tereze Seranové a doktoru Urgošíkovi, neurochirurgovi. A velmi rád bych poděkoval i pacientům za to, že byli ochotni dobrovolně na tom výzkumu participovat a že poskytli svoje data. A vám děkuji za pozornost.